Žen lidi, zdravím vás tady u nového videa. Dnes vám ukážu můj Minecraft svět. Sice jsem všechny stavby stavěl v kreativu. Bro, řeknete si, ty vole, ty jsi divnej, to umí každý, bro, ale ty stavby, které tady jsou, to je prostě, to by polovina z vás by to nedala, podle mě. Koukejte. Tady mám třeba takový jeden kulatý dům růžový. Tady mám tohle a takhle. Koukejte. Tady mám truhlu a takhle, jo. Počkat. Dobrý. No a takhle prostě. A potom jdu druhého patra. Jestli tady někdo bude hejtit tohleto, jako třeba první video z Grove Garden, tak tady mám, že můžu psát něco, tady mám crafting table, knihovnu takhle hezké, iron armor, prostě tady můžu, jak se to říká, no prostě víte co, enchantovat věci, tady mám tohle, moc to tady není světla, ale ono to je spíš na okrasu. Tady mám postel, tady mám shulker boxy, obraz a tohle byl tak těžký. Že tam jsou cedulky, jo. Tady mám zvon, který buguje strašně. Tady mám kytky různý, takhle. A nahoře mám zahradu. Bro, to už ne, já to stavil podle jednoho youtubera, ale to už tam nebylo, teda, to jsem se tam prostě dostavěl. To můžete vidět. Tady mám zahrádku hezky, strom, prostě řepu, nevím, co je ani tohle, to taky nevím, obilí a nějaký kytky. A odsud vždycky odlítávám, kvůli že mám elektru a nebaví mě lítat normálně. Já jenom si sem musím dát torčky, teda lampy, kvůli tomu, že tam není moc světla, co si budem. A ještě si potřebuju vzít já nevím, kde jsou ty rachitky. No nic, prostě jsem je třeba přehlídl. To je jedno. Jo, ono by měl být boj. Takže hezky, teď nám vychází slunce. Aha, a prší. A já vám to teda ukážu, tady celý. Tady je nějaká prostě vygenerovaná už. Tady jsem trochu chtěl odpálit to. Prostě kvůli tomu, že jsem chtěl udělat stavbu. A tady, vidíte to bedrock, tak já chci udělat obří stěnu okolo mého areálu a osvítit to celé, aby tady nebyly žádné monstra prostě. A tady mám teda tohleto. No, teď vám ukážu dům v prasklině. Jo? Wow, řeknete si, tady je temnota, když běž pryč, no nic. Tady mám dům, armor, čestky, armor, crafting table, tohle. A takhle, to mám hned pod zemí, hned jak vykopnu jeden blok, tak tam je světlo. Prostě, bro, kdyby tady bouchl creeper, tak je po celém domě. Mělo to být nejdřív tak, jo, že tady byl kompost a vy jste se do něj takhle pokrčeli, prostě hodili jste věc, ale byli jste v tom. Ale ten youtuber má jinou verzi.
No a potom v tomhletom domě je páčka a zároveň východ, který ta páčka zavře tohleto. A já vám to rychle ukážu. Jo, jsem ve špatném. Tady mám svůj trezor a tohleto, když prostě si chci udělat alarm, jestli to jde, tak si chci dát minecarter a kdyby prostě byl někdo v mém okolí, tak to hned pošlu pryč do jiného bunkru, který chci postavit. A nebo bych to poslal pod vodní bunkr, který je ve stavbě a já teď na tomhle serveru už dlouho nebyl celkem. Tak, tady mám Ghast House, prostě, že tam je Ghast nahoře a tam mám nějaký věci, mám psy. A mám pocit, že tohle to byly všechny mé stavby a ještě tady dělám teda na dům, který bude prostě pod vodou. A tady musím dát ještě, že jo, vidíte, houby a takový den, chybí mi toho hodně ještě. Takže tady bych to ukončil, takže se mějte hezky a čau.